Nezdá se ti, že se teď toho nějak moc děje? No jo, Ross se bude ženit. Phoebe vyrábí děti. Každý něco dělá. Jen my to dřepíme. Kdybych umřel, tak jediný důkaz, že jsem žil, bude tenhle otisk mýho zadku. Chce to něco podniknout, ne? Něco obrovskýho. Vylezem na Mount Everest. Ne, ne, něco blbýho. Něco velkýho. Ne, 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 já to viděl v reklamě. Pořád tam někdo leze, proč my bychom to nezmákli? No jasně, vždyť o co jde? Je to jen kopec. Jo. Vylezem na Everest. Budu mít otisk zadku na Everestu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, co se děje? Polezem na Mount Everest. Jo, fakt. Vážně? Jo. Já chtěla taky. Ale přijde to tak na 60 000 a může jít o krk. A vám by o krk šlo. No jo. Můžem si to půjčit na videu. To je pravda, přitom aspoň nebudem riskovat život. A když tam půjdem, víš, co si ještě půjčíme? Šagala! A počkat, teď jsem si vzpomněl. Ten film o Everestu se dá objednat jen poštou. No. Takže tu zůstanete dřepět se mnou? Jo. Ale povím vám, přijde den, kdy zvedneme zadky, a proto šakla si zajde. Jo, jasně. Česká televize uvádí americký seriál Přátelé.